Strana 25, cvičení 6, přečteme si zadání. Vypočítejte, jaké hmotnosti žáci odhadovali. Vyučující dal potěškat žákům závaží o hmotnosti 250 gramů. Žáci poté odhadovali jeho hmotnost když si prohlížím tady ty možnosti, tak to je také o tom, tato slovní úloha, abych jste si vzpomněli, jaký je rozdíl mezi pětkrát větší, o 50 gramů větší, 5 pětkrát menší a o 50 gramů větší. Takže vám dám příležitost, na chvíli si přerušte video, no a zkuste si to nejdříve sami krát více, o méně, krát méně, o více. No a za chvíli si ho pustíte znovu a my se k tomu vrátíme a všechno si vysvětlíme. Tak máte všechno vyřešeno. Martina odhadla hmotnost pětkrát větší čili krát více, 250 krát 5, 1250 gramů, tak ta to trošku přehnala. Prokop odhadl hmotnost o 50 gramů menší, o méně, to znamená 250 minus 50 rovná se 200, takže 200 gramů to byl lepší odhad. Pětkrát menší, krát méně 250 děleno pěti rovná se 50. Pepa odhadl hmotnost 50 gramů, tak ten se zase spletl na druhou stranu docela dost. A poslední je Romana, hmotnost o 50 větší. 250 plus 50 rovná se 300 gramů. Tady se za stolik také nespletla. Takže krát větší násobíme o Menší odčítáme, krát menší dělíme, o větší ná... přičítáme, už bych se taky splet.